To bude u kluci koukat. Vždyť vůbec nikdo neví, že přijedeš. Proč jsi nenapsala? Chtěla jsem vás překvapit. Vlček se už ozývá. Půjdu se za ním podívat. Za Vlčkem. Viděl jsi to? To je třída, co? Rudá prostě sekáč. Hloupost je to, je frajer, chce se na Franku vytáhnout. Jen aby na to jednou nedopadl. Cí, já bych mu to brzy zatrhl. No počkej, počkej, samozřejmě, že kamaráda ohrožovat nesmí. Svou odvahu může dokázat jinak. Lukáš Ferdo, ještě to trochu fouká. Podívejte, jde na něj zase. No tohle už je rošťárno. Ten ale dneska vyvádí. Chce Frantu vytlačit. Pořád mu ještě nevoní, že musí mezi námi lítat v závodním aeroklubu. A proč by neukázal, co umí? Dostane se určitě na mistrovství a do Polska. Nebo do Maléru, nechte toho. Lída přijela! Ahoj.
Vítám tě, Lido. Naše absolventka z klasy školy. To není špatné. A co teď? Přes leto pomohu trošku tátovi v brusírně. A na podzim jdu na Umpru. Že jsi nikomu ani nevzkázala, že přijedeš. To ze skromnosti. Tamhle je. Kdo? Franta, že? Kdyby Franta věděl, že jsi tady, tak určitě přistane. V takové termice se nepřistává. Však on ho Ruda stejně sundá. Ruda Kulář je nový člen klubu, konstruktor. Pilotuje toho levého šohaje. Toho ještě neznáš. Vždyť lítá úžasně. Ale nebezpečně. To přestává všechno. Vystřelí červenou. Počkej. Franta jde na přistání. Budeč se nechá provokovat. Pan konstruktor spí všechno. Jen klid, hoši, tohle si vyřídím sám. Vysmívá se, známe Rudu. Ještě si nad náma zakrouží. Hlásím přistání. František se polekal. Ten Ruda je ale blázen. Jsi na tom k smíchu, člověče. Až mi nebude záležet na stroji, tak to budu dělat taky. Lído! Poslechni, Rudo. Mám rád odvahu, ale když je na místě. Letec musí mít především smysl pro kamarádství. Zdá se, že si to pořád dost neuvědomuješ. Podle vás by člověk měl lítat jak svázaný. Jaké pak řeči? Potřebuješ kázeň. Ostatně letecký řád platí pro tebe. Jsem ráda, že jsem tě tak překvapila a že jsem tě viděla ve vzduchu. Hezky lítáš. Zakous jsem se do toho. Víš, Lído, od té doby, co máme závodní aeroklub, je to všechno mnohem lepší. Byl bych ti ukázal, jak mi to jde, nebýt z toho blázna. Ten blázen to jsem já. Jmenuji se Kolář. Těším. Marně bych asi čekal, až mě tady kamarád představí. Fungují tady jako postrach z pořádaných letců. Tak mládenci, do práce. Jsem rád, že také vy plachtíte. Ostatně je to zde jediná zábava. Plachtění není jen zábava. Ovšem. Víte, já už viděl kus světa. Byl jsem také v jiných aeroklubech i v cizině. Mohu proto srovnávat. Ale tady ti se pořád něčeho bojí. Vás? Ano, mé konkurence. Mám totiž víc zkušeností než oni. Jsem konstruktorem ve zdejší továrně a stavím nový typ větroňů podle svých návrhů. Zvítězili v soutěži ministerstva. A co vy vlastně děláte v tomhle hnízdě? Já jsem z tohohle hnízda vylétla. A teď jsem se vrátila a budu přes leto pomáhat otci. Jsem Rusička z klas. Tak umělkyně, to je báčné. Tak se mi zdá, že se Lída bude učit akrobací. Už by u nás na letišti mělo platit, že ten, kdo nepracuje, nebude ani lítat. Měli bychom jít na start. Já už mám přece dnes odlítáno. No ale pomáhat ostatním a uklízet do hangáru. To už oni udělají. To mi tedy konkurovat nechcete. Tak já půjdu sama. Tak co vám mám pomoct? No pust, musím si přece něčím vysloužit lítání. Já jsem to ještě nezapomněla. Tady je ale zadřené trávy. Že to nečistíte? Dali, že vám přestane pérovat. Vypnu to. Zapni. Ta nám to dává. A hned první den? Jen aby jí nedošel dech. Tak, a můžeme startovat! Já jdeme s sebou. Mm.
Musíš si to trochu přidržet, Jirko. Tady Jiří. To já vím taky. Už ale mám jen dvě ruce. Tak já ti na chvilku půjčím svoje. Je, mami. Dobrý večer. Nazdar. Dobrý večer. A náš aviatik. Jak pokračuje modílek, bude to vůbec lítat? Hele, nesměj se mi, tohle je konstrukce závodního modelu. Poklona, pane inženýry. Jen si to ne, uvidíš, jak to bude lítat. Kde jsi byl tak dlouho, prosím tě? Jak to jídlo potom vypadá? Modéč. Ty mlč, nejsi o nic lepší. Všude se má špejle, papíry, lepidlo. Člověk si nemá ani kam sednout. Ukáž. No dobře, dobře, jen se tuž. A takhle pomoct to nic? Jen se tuž sám, víc se naučíš. Mami, víš, že se dneska vrátila Lída Šandrochů? Tak. To je bašta. Kdo to byl? To byl jeden konstruktér z letecké továrny. Prosím tě, ještě se z doma ani neohřála a už tento. Na takové akrobacie máš dost času. A ty budu vstávat a hýbaj do školy. Hýbaj. Než se vrtáš v těch krámech a ráno potom nevíš, kdy máš vstát. Ale já to jenom všechno kytnu a spálím a bude pozlobený. Bez toho je to prokočku. No prosím, podívej se na tu lajdáckou práci. Je to celý usmolený, nitě tomu koukají. Každá práce má být čistá a vybroušená jako sklo. Šikovný bude, to jo. Ale je to lajdá. Ostatně dílny si stěžují, že tam nechodíte kontrolovat svoji práci. Já tam právě teď kladu. No. A shledanou.
Jak to jde? No jde to, ale vás bychom to občas potřebovali udělat. No a tam se najde ještě lida, co v plánu docela nesedí a to pak stojí hromadu času. No já to nakreslím, ale tady to už je vaše záležitost. No, jak myslíte? Jak co s tím je? No, nakreslil se to moc hezky, ale jak to teď má běhat? Musí se to rozebrat a sestavit uvnitř. No jo, ale tohle je zámečnická práce a Kováci na to přijdou až za hezkých pár dní. Tak to teda ne. Já někoho seženu a musí nám to namontovat hned. Jako by na něj všude čekali. Čau, dobrý. Jo, to chodíš tady. Stáně to půl snad. Tak, dobrý. Dobrý. A dolů. Dolů. Brento! Potřeboval bych rozebrat podvozek. Tak na, já ti půjčím vercajk. Na větroních máš ještě truhláře, tak to má čas, ne? Potřebuji tebe a hned. To víš, už běžím. Jsme v soutěži, co pak já můžu partu zdržovat? Jsi moc ochotný kamarád. A blahopřeji ti k tomu rannímu startu s Kytkou. Slečně to po ránu moc slušelo. Ukáž. Vším je vina vaše lída. Franta teď nemá na nic čas. Že vám to taky moc neudělal. Víš, já bych něco věděl. Kdyby jsme dneska dostali vaši lídu k nám, tak by Franta na letiště nešel. Za to ti ručím. A já dojdu do dílny, přivedu ji sem a ty to řekneš. Létadlo. V životě jsem naschl, nic takového netento. U mě se to dělat nebude. Létadla. Nic než létadla. Mně se to líbí. A hráky jsou prima. Ať už tě tu nevidím. Týra, já mám hlad. Je mu něco dát. Má ta holka, ale tam v pady. Dída, moc nám jde z hronku. Kvůli modelům, víš? Ale to přece nejde jít k vám jen tak bez pozvání. To se nehodí. A pak musím být dnes na letišti. Je, Dída. Až jindy, ano? Tak. Už tam taky lítá. Musíte se, mládenci, tužit. Kdyby to byla odstava, kdyby právě náš závodní aeroklub neměl ty nejlepší výsledky. Vaško, mám ho víc utáhnout? Můžeš. Kdyby nám náš ferdáček vypadl, naše muší váha. Chceš školit se na naviják, to není jen tak. Nic to není. Nejdřív poletíš tak jeden metr nad zemí. Pak na znamení praporku mírně přitáhneš a budeš stoupat tak do 20 metrů. Rozumíš? Tam natlačíš a vypneš. No a to je celý ten zázrak. Rozhodně se to líp poslouchá, než udělá. Hotovo. Hotovo. Start. Thank you.
Dobrý den. Šťastná náhoda, že? Sedněte si sledovat. To tak? Tahle vás zahřeje. Tadě. Poslední model. Na letiště, prosím. Prosím. Ale jděte opatrně. Držte se mě dobře. Třeba kolem krku. Líbí. Je sekáč, má motorku, je konstruktér. A frajer. Je tu jen přechodně. A kdyby šlo lítat tam mezi, tak by v našem klubu ani nebyl. Nevoní mu dělnický aeroklub. A jaké je v práci? Zeptejte se jednou tamhle Lojzy. Ten dělá přímo na tý jeho 110. Co to má na sobě? Hečko! Tak co, už rozhodli o reprezentantu? Zatím ne. Tak tedy ještě počkáme. Ale já bych kladl důraz na celkový postoj k létání. A v tom, jak slyšíme, se Ruda Kolář při všech svých odborných kvalitách neosvědčuje. Správně. Je třeba pěstovat u všech leteckou zdatnost. A ne u několika primadon. Ale Kolář je přece konstruktérem nových větroňů. No, když budou jeho 110 včas hotový, může s nima letět do Polska na žár. Ale jako konstruktér. Ano. Navrhuji, abychom delegovali Frantu Hromka. Je spolehlivý, ukázněný. A pro Rodu to bude aspoň taková mravní důdka. Zasluhuje jí. A jako náhradník může pak s Frantou letět vaše Kvidra. Ano, rozhodně. Jediné správné řešení. Souhlasíte, mládenci? Samozřejmě, ano. Výbor místní odbočky a závodního aeroklubu na své dnešní schůzi po pečlivém ocenění všech členů rozhodl, aby jako reprezentant klubu byl jmenován František Hronek, člen našeho závodního aeroklubu, a jako náhradník Václav Vidra, rovněž člen našeho závodního aeroklubu. Končím s přáním úspěšné reprezentace našeho klubu. Rozchod! Ať se hoši držíte. Co? Na trávník a hudra! Nikam nepoletíš. To ti přece nemůže rozházet život. Tvoje pravdy ti přece neschodí náladu. Přestaň s tím děuráním a vypadni! Lano. Tak co, jak to lítá? Dobrý je to. Kdo řídí naviják? Vaše Kvidra. Měl by už střídat. Ruda, jdi na chvíli k navijáku. A můžeš tahat větší rychlosti, budou lítat větroně. A co kdybych šel k navijáku já? Ne, ty a Vašek si přitáhnete šohaj a budete trénovat. Tak za 14 dní má mistrovství a on mi tu chce mávat praporem. Pokterovi se zas něco povedlo. Proč? Tak.
A vůbec, budete se mnou ještě mluvit, když mě teď vyřadili? Proč bych nemluvila? Když byste byl trošku skromnější, bylo by to s námi docela pěkné. Zase si to budete Bůh jak vykládat. Ne, já si jen zapamatuji, jak hezky jste to řekla. Ano. Máte táhnout rychleji, poletí Franta v šuhaji. Tak tomu uděláme jeden raketový start, jako kdyby letěl rekord. Nedělejte hlouposti, ať ho nepřitáhnete až k nám. Teď chytejte, já vám ho přitáhnu až do náruče. Já ho chytím! Volám. Sakra, kde jsi dál? Koukáte? Jsem na zemi, no? Nemohl jsem to vypnout, zaseklo se vypínání. To zavonila ta velká rychlost a ten, kdo byl u navijáku. No. Takový to teda bylo. Všichni jsme to viděli. No, jo. Ticho! No je to jen škrábnutí. No, zavaž si to. Ukaž, Franto. Teď už se tu nic nepozná. To je bouračka. Slyším se nesmírně hnout. Karel s Honzou zůstanou u větroně. Tyhle trosky. Ostatní sundají lano a přitáhnou před hangár. A žádné řeči. Pokud se všechno pořádně nevysvětlí. Rozumíte? Pojď, Franto. A ty také. Tak kluci, jdeme na to. Tak hoši, podívejte se. Buď to si celý případ vyřídíme tady mezi sebou, nebo to předám Sboru národní bezpečnosti. Sedněte si. Tak jak to bylo? Nevím. Náhoda, no. Nedovedu to pochopit. Přece si nemyslíš, že jsem tě chtěl utrhnout. No jak se to vlastně stalo? No nevím. Všechno vypadalo normálně. Zapnul jsem motor, ohřál, napnul lano a šohaj se krásně zvednul. No a najednou to hodilo celým navijákem a bylo po všem. A co ty? V životě jsem neměl tak rychlý start. Zabíjel to navíjak a ten, kdo byl u něj. No počkej, počkej, je tu ještě jiná možnost. Lano už není nejnovější a protivítr při startu byl dost silný. A že se to muselo stát zrovna se mnou, a když byl u navíjáku Ruda. To je právě moje chyba, že jsem ho tam poslal. Ale já myslel, že jste chlapi. Vašku, dojdi pro Lídu. Ukaž. Ještě půjdeš na rentgen. Pojď do kanceláře, Lído.
Víš, co se mohlo stát? Havarii zavinilo poškozené lano nebo naviják. Rudakolář startoval a najednou to hodilo navijákem a stalo se to. Nic neví. Přece si viděla na rychloměr. Překročil maximum. Nevím. No opravdu nevím. Stála jsem vedle navijáku, neviděla jsem dovnitř. To je přece jasný. Jdu k doktorovi. Počkej, Karel tě tam doveze. Byl bych nerad, kdyby se o tom po městě zbytečně mluvilo. Vašku, řekni to ostatním. Jeďte a od doktora se vraťte zpět. Nedá se nic dělat, ta věc musí dál. Nedělej to, nemá to cenu. Pojď, Vašku. Nedělejme z toho žádnou tragédii. Vždyť se Francovi nic nestalo. Naštěstí. Ale náš nejlepší větr mě nakusí. Škoda, Lido, že si docela nic neviděla. Poslyšte, mládenci, já bych měl návrh. Jaké? Rozbitý větr musí zůstat na místě až do příchodu komise. To ale neznamená, že ho pak spálíme. Stálo by za pokus ho opravit. Co kdybychom udělali brigádu? To je ono. Každý den zůstaneme po práci ve fabrice a pustíme se do toho. Nějaký materiál nám snad dají a co bude chyby, na to se přece složíme, ne? Kucí, já myslím, že si to můžeme troufnout. Jde pro! Ale to takový věci se ani nehlasuje, to je přece jasný, no ne? Tempo! Tempo! Kluci, padla, jdeme! Nazar, mládenci! Hele, Lída! Snad už nejdete z vody. Musíme, jdeme na brigádu, do továrny. Tak počkejte na mě, já se jenom opláknu a půjdu s vámi. Co bys tam dělala? Já myslím, že brigáda je pro všechny, ne? Pro všechny ne. Podívej se zrovna, Ruda. Dostali štanc. Kluci, jdeme. Tak, Mirku, pro konec. Už podletí z hnízda. Vypadají pěkně. No ale podívej se dovnitř. Prýma řeče. No, zkus to. Ty se budou pilotovat. Ale myslím, s padákem to bude pak trochu nepohodlný. Jak myslíš? Zkus to rozdělit dál od sebe. Pak snad to bude dobrý. Ale jinak je to báječný. Toho Rudy je zkrátka škoda. A jak je to vlastně s tou jeho dištancí? Dostali za neukázněnost. Řidičo, soudruhu znáš. No. Pojdu se podívat na naše brigádníky. Trochu jim píchnu. A zítra odjíždím na mistrovství. Tak Franto, dělej nám čest. To bylo dobrý. Tak hoši, jen schutí do toho. Umíte toho dost? Nemusíte se bát. Jak ti to běží? Jen zbytečně neriskujte. To víš, že ne. Člověče, my jsme to včera tak rozsvítili. Škoda, že jsi nepřišel. Co se užíráš? Když tě nechtějí, potrestali tě, tak se jim na to vykašli. Neotravuj. Pani,
Přeborník Franta Hronek je možná právě teďka ve vzduchu. Co to ty nejsi u svý práce? Hotovo? Dvakrát jsem to kontroloval, teď už to bude v pořádku. Co myslíte, bude to dobré? Žádný strach. Kdybyste mi dva kousky měli teď v ruce Franta s Vaškem, mají vítězství v kapse. A co prémie? Za větraně už došla? Ne. Konečně já jsem to nedělal pro peníze. A to je správně. Já vám pomůžu. Tak to podržte. Koukni na něj. Já věděl, že ho to jednou chytne. Městování tělovýchovy a sportu na masové základně. Ve čtvrtek a v pátek příštího týdne budou působit v několika učňovských domovech v Čechách i na Moravě přední československý lehcí atleti, vodáci, košikáři a tělocvikáři. Dnes byla cílovými lety dokončena celostátní plachtařská mistrovství. Absolutním vítězem a mistrem pro letošní rok je František Hronek, člen závodního aeroklubu v Kralupech, který dosáhl 1850 bodů. Jako druhý se umístil Jiří Doubrava z Brna s 1720 bodů. Náš Franta je mistr, hurá! Náš Franta to vyhrál, sláva! 850 bodů! Sedněte si. Děkuji, já zase poběžím. Mám ještě práci. A tohle je pro Franta. Ten bude mít radost. Ale děláte si škodu, totiž... To já ne. To je za celý klub. Snad byste mu ani neměla říkat, že jsem to byla já. Aby Franta nepoznal, od koho to je. Jste hodná, že jste přišla. A přijďte se podívat častěji. To víte, mám teď tak málo času. Jsem doma na všechno sama. Tak co, Karle? Tak co? O Jendi. Tak jen pojďte, kluci. Franco, nestyďte. Jménem podnikové rady ti gratulujeme za továrnu a za nás, za všechny, co tady děláme s tebou. Jaký pak dlouhý řeči, že jo? Práce nám utíká. Hlavně, Franto, že jsi dokázal, že i dělník může být mistrovským letcem. A tadyhle Vaškovi taky děkujeme, protože i on přispěl k tvýmu vítězství. Tak, Franto, ta šedivá je tvoje. Tvoje, Vašku. Je ta 125. No tak, vytlač si ven a šlápni, pojď. Vašku. Ta váza musí pryč. Stejně z toho mám ostudu. Faulkner na mě ráno koukal, jako spadlej z měsíce, když jsem mu za ní děkoval. Co pak ty z toho nemáš radost? Radost. Ta váza musí zmizet. Ta váza tady zůstane. Když ji nechceš ty, postavím si ji na Almaru já. Tady ti nemůže překážet. Tak já jdu do továrny, mami. Prosím tě, vždyť si před chvílí přijel. Máme dnes poslední brigádu. Jen dej pozor, ať se na té motorce nepotlučeš. Thank you.
udělali kus práce. Opravili to tak dokonale, že je na tom víc nového než staré. Když tohle počítám, tak přece všechny ten materiál jste jim nemohli dát zadarmo. No, on jim také pomohl Rudolf Kola. To jen tak mezi námi, hoši to nevědí. Dostal premii za nový typ a dali ji na tuhle věc. Protestuju proti tomu. Myslí si, že si nás koupí. Kdo nám ale zaručí, že to myslí poctivě? Tak počkat. Vzpomeňte si na schůzi, kdy jsme mu dávali dištanc. Tenkrát jsme jasně řekli, že to pro Rudu nemá být trest, ale výchovný prostředek. Ukázat mu, jak je člověk ztracený, když se vyřadí z kolektivu. A Ruda jako letec to jistě cítí dvojnásob. Ty peníze, to je to poslední, co by ho doporučovalo. Ale on se už jinak chová. Bere svou práci vážně a v tom ho musíme podepřít. Myslím, že máš pravdu. Měli bychom přijmout Rudův příspěvek. A nejen to. Zkrátit mu distanční lhůtu. To je ono. Blíží se mezinárodní závody v Polsku. A osvědčili se 110. Musíme s Rudou počítat jako s konstruktérem. Správně, samozřejmě. Máme ti vyřídit z rozhodnutí všech členů závodního aeroklubu, že ti byl prominut zbytek distanční lhůty. Co tomu říkáš? No, kluci. Věříte, že děkuju. Ale distanční lhůtu dodržím. Spěcháme s dokončením větrovňů, děláme přes časy. A já u toho musím být. Ale usnesení klubu platí i přes tvoje rozhodnutí. Dej se brzo vidět, Rudo. Buď zdrav. Tak, a to bychom měli. Tak polez, polez. Nebolí tě kostra? Já bych teď člověče ani spát nechodil. Už to by bylo po zkušení v letu, co? Ty větroně nesmí zklamat, jinak teda vážně malým klukům náraní. Tak hotovo, hotovo. No zítra to doděláme. Vypadají báječně. No, uvidíme. Na shledanou. Tak co, Ferdo, počkej na mě. Budou hezký. A co by nebyly? Je v nich holenku kus poctivý lidský práce. A to dělá tu pravou krásu. Vyštudovaný lidi ztrácíte někdy z hotový práce radost. Dělník, ten to má pořád všechno v ruce, cítí, jak mu dílo roste. To je ten nejlepší. Já se kouknu kolikrát k nebi a říkám si, tamhle na tom letadle jsem dělal. A lidi, co v něm letějí, ani o mě nevědí. Ale to nic. Ta radost je tady. Chtěl bych mít tolik skromnosti. Co? Pícha je to, člověče. Já jsem hrdej na všechno tohle. Jo, no. Tak je to. Musí větroně předvádět zrovna Franta? Musí, je to náš nejlepší plachtář. To vaše věčné handrkování mě nezajímá. Ale... Nemusíš to snad tak důkladně přitahovat. Žádné snad, předvádíš nový typ? Thank you.
Pánové, tohle poslat podobné přípravě na mezinárodní závody a s takovými piloty, jako je Hronek, je úspěch zaručen. Rozhodně. Nejlepší příležitost pro 110. A i hned zahájit přípravy. Zkusí to také. Já? Proč ne? Jen jestli si už nezapomněl lítat. Tu máš. A teď honem a tě překvapíme. No tak. Honzo, Karle, pojďte nám píchnout. Slyšela jsem ti pravé. To je Bauchner, to je ale chlap. Tomu říkám gesto. Ale tu podívejte se. Hned na poprvé. Třemlavý let? To je nejtěžší zkouška pilota i letadla. Ale moc si troufá. Tohle jsem ještě neviděl. Opravdu ne. To je úžasné, co ten kolář se svým strojem dokázal. No, no. Zdá se, že jste mají ještě někoho pro mezinárodní závod. Taky si myslím. No, běž taky. To je ale náletář. Kdo by to řekl? Tak se do toho má dát trošku smíchanýho benzínu s olejem. Kde to ale vzít? Řekneme si vašemu Frantovi. Kde pak? Víš, já bych věděl, ale musíme s tím být hotovým dřív, než přijde maminka. Tady v krenci je benzín. Maminka si čistí šaty. A ve stroji má horeničku. Ty tam žádné není. Benzín nemám. Tak to dolím petrolem. Tady někde má být. Počkej, jaký to bude mít tah. Jako tryskáč. Uspí na to. Přicházíme jménem modelářského odboru aeroklubu. Modelářské závody mládeže se blíží a... Zkrátka, Boži boji, potřebujeme od tebe, když tady máš tolik toho skla, nějakou tu cenu. No, to by šlo. Tady máme naše konstruktéry. Dobrý den. Ukažte, co děláte. Nic. To je naše výrobní tajemství. Až na závod. Tak, tady to máš. To bude první cena. Vído, již vypnout anténu. Ano. Tak to.
museli jsme ho přikrýt. Sem taky prší. Pojďme dovnitř. Vypnuli proud. Ani jsem ti ještě nepoděkoval za vázu. To už je pryč. Ty víš, proč se to všechno mezi námi stalo? Bylo to zbytečné. A co ten naviják? Tenkrát jsem Rudu chránil. Dělá hloupost. Já vím, nebezpečnou. Ale tobě se naštěstí nic nestalo. A pro něho to mohlo znamenat konec práce a všeho. Rozbilo to málem celý kamarádský prostředí tady na letišti. Protože jsi žárlil. To je zbytečný. Bylo dobře, že nás slyšet. A zvlášť dobře, když spolu jedete do Polska. Zařídili jsme, abychom dostali zprávy co nejdřív. Zatím ovšem nevíme nic, než že naši dojeli v pořádku. To stačí. Jsem zvědav, jak se budou držet. Myslím, celé to naše pětičlenné družstvo. A naši dva na nových storesítkách, ti to mají jisté, co? Ano. Ale Franta a Ruda, to mi dělá starost. Neboj se, dopadne to dobře. Tak to jsou naši reprezentanti před odletem. Ano, brněnský Doubrava a tihle dva Ložníka Matuka, to jsou nejlepší slovenští plachtaři. Na Dubolie, Vario padlo pod nulu a představ si, mal jsem 5-metrový klesák. No nediv se, Jano, neznáme to tady. Ale veď aj doma na Slovensku, lietáme na horách a to ma najviac mrzí, že mi to nevyšlo. Je to smůla. Snad to vyjde Rudovi. A pak... A poprvé, Alvenka to. No dole mašín do Serie. No obtěn dron. Jak Stery. Stery? Stery. A kormidla? Tak kormidla. Kormidla jsou poměrně velké kvůli akrobací. Československo číslo 8 na start. Československo číslo 8 na start. Tak Rudo, zaneč to lepšie než já. Jano, běž to vzít dozadu. Chlapci, my vám pomožeme. Československa numer 8 na start. Startuje numer 3 Švajcaria. Startuje numer 3 Švajcaria. Cześć chłopcy, cześć! Dobry dzień! Dobry dzień! Dobry dzień! No jak wam idzie dzisiaj? Ale darmo powiadam. Stracił sam rychlostni leta. Tady Jano taky nedoletěl. O, to źle. To bardzo źle. Ale ne, bylo to dobrý, až tam na tím údolím. Jaké to sedlo? Letěl jsem podle útesu. Vidíte ty skály? Tam, co právě letí bulharský Šohaj. No a protože jsem měl dost výšky, pustil jsem se přes údolí přímo k cíli. Snad to dělá ta řeka, ale tam bylo takové opadání, že jsem šel hned dolů. Přecenil jsem 110 a hlavně sebe. Rozuměl jste mi? Mě bardzo. No jo, no tak, tak voda. Voda. Lesy. Lasy. Údolí. Ach, dolina. Tak, a já jsem si sednul na louce daleko pod letištěm. Se svým rychlostním letem jsem fuč. Rudo, podívej se. Až se budeš vracet, neleď přímo na nás. Je to tam hrozně vypeklo. Já už si s tím nějak poradím. Ale Poláci taky tak lítají a ti to tu přece znají. Uvidíme. Ručíš za ten let.
Ukáž. A doleť. Startuje numer 8 Čechoslovacia. Gotu? Načongať. Raz, dva, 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 start! No, za hodinu sa dozvieme, ako na tom Československo je. Hlavne leči, co? No, co? Uwaga, uwaga! Wik Modleszewski niech się zgłosi do stacji nadawczej. Tadek Sadowski miał na trasie awarię. Co? Tadek? Zdaje się, że Tadek. Niech się zgłosi do stacji nadawczej. Najlepszy polski pilot Sadowski hawarował, a jebrem wyranieni. Smula za smulą. No pojdę kluci, wsiak mi prorazimy. Teď se spravíš, a nenazikej, však budou letos ještě jedny závody a ty vyhraješ. Nic z toho nedělej, víš to, bude závodit se mnou. Ludvík Šantro, na start! Jirko, jestli tento vyhraju, dostaneš půlku. Startuje Ludvík Šantro! Tu svoju hambu po čiaru budem večne vidieť. A to se stane i mistrovi. Podívej sa na Sadovského. Ja? Horieme to, mládenci, horieme. Měl jsem smůlu. To údolí to udělalo. Musí se kroužit a nabírat výška v širokém kruhu mimo údolí. Teď už bych to věděl. Pozor, pozor, Československo číslo 8 se vrací. Podmínky zatím splněny. Podmínky zatím splněny. Československo numer 8 vrací. Jak dotąd warunki lotu są spełnione. No ale tak co, jak mu to dech? No patrzymy na niego, idzie do spełnienia. Pozor na to udoli. Ludo! Prato, pozri, za teraz wyjdzie to mu, że to mi ja stracę pisz. Płuci mimo! Dobry! No! No! Tak, tak, tak! Ludo! Pójdźcie się! Pójdźcie! Czytali! Czytali! Daj! To je bardzo dobrý čas. Nepaděné kameny. To je pěkný. To se musí stát zrovna mně. No co tam? Zatracená práce. Dnešní modelářské závody ukázaly vysokou úroveň mladých konstruktérů našeho města. Máme radost, že se mládež věnuje této ušlechtilé zábavě a budeme jí v tom pomáhat. Prosím závodníky, aby v tom pořadí, jak je budu číst, přicházeli zde na stupně vítězů. První cena, Ludvík Šantro. Druhá cena, Karel Skřivan. Třetí cena, Jindra Holý. Tak prosím, Šantroch! Pane Šantroch, jdete za něho? Vždyť je to váš klub? Teď se někde honí za modelem. Klub jeden zmizel na
chytím vám zase zpátky. Počkej, teď má ta váza teprve cenu. To koukáš, co? Když jsme člověče vyhráli. Doma z nás budou mít malou radost. Nechcel by si to přece zkusit na našich šohajích? Ne, to nejde, Jano. Litra je tak, či onak jsme vyradili. Především potřebuje fabrika vyzkoušet 110. A pak jsem na ní zalítaný, šohaj jsem neměl dlouho v ruce. Kdybych byl nepřišel o 110, tak bych si na dálku troufal i v téhle konkurenci. Tak oprava je hotová. Ale umakol do rána nestvrdně. Je to příliš čerstvé a k tomu ani nemáme náradí, aby jsme mohli dočkat, až tím nám glej uschne. Mašina rozhodně nemůže do vzduchu. To s nás potěší. Jde se Modleševský. Koledzi, dobrý večer. Po včerajšej avarii mě bardzo vám do šměchu, co? No, věře mocno. Ale větě, u nás je ještě gořej. Tadek Sadovský rozbil mašinu a jutro v ogóle nelečíme. Mimo všechno, můžete ještě být pěr. To sotva. Dlaczego nie? Największe szanse ma kolarz. On měl świetny lot szybkościowy. Ano. Jenomže nemám na zítřek mašinu. Kronek má mašinu, ale on má za málo punktů. Warunki lotu najlepiej znám já, więc zdać to jakoś do kupy. Vymenit pilotou 110, však je tak. To je ono. To nemohu na Frantovi chtít. Je to jeho let. Když se to nepovede, nedá se nic dělat. No, ještě se nad tím pomyšlíte. Ganz hurra, Lamp an Brinner, Winterquellen er so lohn. Wenn's umrückt ins Nacht verschwinner, und der Munter heet o Song.
do startu przygotują się Węgry numer 18, Szwecja numer 11, Szwajcaria numer 3. Startuje numer 18 Węgry. Już słyszę. Tak stávat, stávat. No tak ni sebou. Nebo myslíš, že tě odstartujou v poledne? Jak to mě? No tebe, číslo 14. Franto. Já? Franto, ty jsi... No to víš, že jsem. Jak dovedu. Já vím. Tak pojď už. Startuje numer 3 Švajcaria. Startuje numer 3 Švajcaria. Tak mě tady máte. Vítaj. Tak dělej. Budu ti dávat rádiem přesné instrukce. Modliševský bude pořád u map, zná to tady dokonale. Až každou změnu kurzu, každou sebemenší podrobnost. A hlavně se říct tím, co ti budeme říkat. Spolehni se, Franto. Československo číslo 14 na start. Československo číslo 14 na start. No chlapci, už čas. 14 na start. Československo numer 14 na start. Tady ti dávám dýchací masku. Dej pozor na tlak kyslíku a srovnávej si ho. A zacházej opatrně s přepínačem vysílačky. Franto, telegrafuj Faulknerovi o včerejšku. I o dnešním startu. Kotup, načongáč. Raz, dva, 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 start! Ozvi se, přepínám. Tohle bude Varšava. Máš krát, že to dovolí. Ferroviária o conduce 3 la 0. Haló, pošta? Okamžik, vemu si tušku a papír. Telegram. Prosím. Rudův, Větroň, včera havaroval. Haló, haló, slečno. Slečno, byli jsme přerušeni. Prosím. Ruda letí dnes na mém Větroni. Poláci pomáhají. Franta. Sedm tři
1, volá OK 8731. Potkal jsem Ericksona. Výška 1600 metrů. Letím do dalšího kumulu. Rychlost 95 km. Přepínám. Volá OK 8731. OK 8731. Máš dobré pásmo, je poledne. Nezapomeň se najíst. Přepínám, přepínám. Volá OK 8731. Ztrácím výšku. Ericsson, poznáš, hraj 100 km. Má už jen 900 metrů. Čekaj. O, tu jest Ruda. Tu Leszno. 15 kilometrów od niego wielka burza. Powiedz, niech leci przed burzą, na północ, na południe. Dobrze. Volám OK 8731. Nie za tyle, volám OK 8731. Zmień kurs na 327. Smier Leszno. 15 kilometrów na západ od tebe. Wielka wojskowa fronta. Nowych 32 zawodników, tylko 8. Faworytami zawodu są Szwedzi. Słyszałem, że faworyty zawodu są Szwedowe. I dotąd prowadzą. Ich wietro nie za tym nie da. Przy dzisiejszej ładnej pogodzie oczekujemy, że w lotach budzą zawodnicy, którzy dostali się do finału. Wiecie, na ostatnich są już wzdala. Co jest na sima? Ostatnią konferencją są loty długie do określonego celu. Pozor na okrajowe wiry. Tryszcze przy hranicy Polski. Tryszcze przy hranicy Polski. OK 8731. Potkal jsem v pracích Švéda. Nebezpečí další srážky. Výška 4200 metrů. Výška 4200 metrů. Vypínám. Volám OK 8731. Zůstaň v mraku. Lítej podle přístrojů. Ericsson taky chytil boušku. Nevypínej vysílačku. Nevypínej. Přepínám. OK 8731. Mám už 5000 metrů. 5000 metrů. Jsem víc než bombón. Výška 4000 metrů. Námraze se trhá, stále padám. Slyšíte mě? 8731. Volám 8731. Ozvi se. Volám 8731. Přepínám. Nehlásí se, že se mu něco stalo. Spróbuj jeszcze. Volám 8731.
Franta. Volá OK 8731. Slyšíte? Slyšíte? OK 8731. Vše v pořádku. Měl jsem výšku 7000 metrů. 7000, slyšíš? Větroň vydržel. Slyším slabě. Mám kurz 340, nevím, kde jsem. Vypínám. Moře, moře! Tady OK 8731, OK 8731, vidím moře, vidím moře! To uletěl nejméně 10 kilometrů! No tak, ale Rickson přetěž jest tam takže! OK 8731, stoupám, stoupám. Rickson letí dál k moři, letím za ní. Letiště, Paukner. Už to tu máme ze žaru, zbývají jen dva. Náš a Schwed Erikson. OK 8731, OK 8731, stoupám, mám už výšku 1200 metrů, přepínám. OK 8731, před kurz 360. Volá OK 8731, volá OK 8731, Erikson je dole! Erikson přistál! Erikson přistál! Erikson přistál! Spokoj, koleci! Spokoj, čistý! Spokoj, koleci! Volám OK 8731. Volám OK 8731. Doleď až na pobřeží! Doleď až na pobřeží! OK 8731. Jdu na přistání. Franto, děkuju ti. Končím!
prostě už jste tady! Dobrá doba! Vypadají dobře! Jaký jsou? Jako vítězové! Takhle musíte všichni lítat. A nejen lítat. Vychovat také v těch mladších nové kádry letců a vojáků. Úspěch Rudy a Franty, to je úspěch celého našeho kolektivu. Máme radost, protože je to společné vítězství nás všech.